Vážené a milé posluchačky a posluchači, vítáme vás u poslechu audioknihy Postel hospoda kostel. Jsme rádi, že se naše vyprávění touto cestou dostalo až k vám. Ovšem načíst tak dlouhý text jsme si netroufli a proto se úkolu ujali profesionální herci. Věříme, že vás náš rozhovor potěší a snad i pobaví. Přejeme vám příjemný poslech, vaše Markéta Zahradníková a Zbigniew Czendrik.